all day, all night. What the fuck? What the? Circus, afro, circus, afro, circus, afro, puntiky, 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 afro! Já to nebyl. Já to nebyl. To je třída. Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Jsme tu u Assassina v Minecraftu, že jo? A je to parkour mapa a jdeme se podívat na informace či lagy. On se nám dogeneruje svět. Toho. Trošku ne. Ty bože, to jsou lagy. No, pohodě. Informace, takže na mapě je 9 objektů. Ty objekty jsou vlny, musíme je najít. Dám Minecraft do... Jasně. Jo. Pravidla jsou neničit ani staré bloky, jako vždycky. Nechat na peaceful hraju, nemám mody. Tak texturpack ten nemám. No to je škoda, ale nechci si teď hrávat. Já nestav starý. Dobře. Tak jdeme. Jdeme asasinovat. Začneme třeba tady. Jo, no to jsem podepsal. To asi nemám rád, co? No, asi ne. Aj. Já se překonávám. Aj. Hadíme. Aj. Tam voda. Že bych do ní měl pak skočit, když se vypadá, tady není voda. Zase. Já mám zastaralé další verzi Frapsu, takže se vám musím omluvit. Aj. No, už je to v pohodě, aspoň doufám. Hop. Jsem se lek. Dobře. Tady jsem, takže redstone torch, takže tady. Vezmeme si redstone torch, tak proto je tam ta voda na druhé straně. Jasně. Může se, tak to jsem pěkně posral. Takže to je pěkný fail. Tak tohle to prostě hned z začátku hezký fail. Tak ještě jednou. Teďka mi tam zase nepůjde vlézt. Tak to je hezký fail. No ale dostaneme si tam znovu. Hop. Jsme tu. Dobře. Tak teď jsme si rozbili asi naši budovu. A nevím, co napadlo. Hadíme! Dobře, tak. Já myslím, že jednu vlnu jsme už jak kdyby dali, že tohle to znamená, že tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No. Já myslím, že to tak bude. Jo, já jsem se zapomněl představit. Já plantám a... Takže moje jméno je Axnet. Aha, jo, je tu, ale tam na vrchu nebyla, že? Jsem si
si zničil ven, že jsem taky debil. No. Tak to je špatné. To si půjčím asi tam tu. Ale teďka bys máme, jak kdyby žlutou. Teďka máme růžovou, je tady nějaký chrám, jo. Růžovou a teď se třeba tu hnídou vydáme. Myslíte, že to skočí? Ne, no to nedám. Hadíme, oj, tak to se nepovedlo. Tak já si ji tu půjčím. Tak nic, no. Tak, jdeme chodit jako asasín správně po střechách. Ajej. No. Samozřejmě profesionál na skákání. Ajdeme. No, jsou tu nějaké schody. Schody. Já už plavolím. No. Uf. Haha. Že všichni tam dávat nemusíte, já jsem zkušený parkourist. No ne. Oj. Tak. Sop. Oj. Jsem říkal, že to bude na dlouho. Co to dělám? Správný asasin a neumí skákat? Tak jde. Hop. Skoč. Ne. Tak teďka se mi už to fakt musí povést. Hop. Ne. Habadaba. Už asi vím, jak se to video bude jmenovat. Zase menší lágy. No, do prčic. Hezké lágy. No, tak teďka se mi to laguje celé. Mám zatím 2 vlny. Hezké lagy. Op, ne. Tak ještě jednou. A už to vážně musí být. To... Ne. Ty knihovny celé tu rozmátím, to byste se divili. Hop. Nevím, že by bylo rožnoucí kreativ, ale rychle si to dá. Hop. No, takže nějaký jump se mi nějak nechce povést. Takže já asi asasínem nebudu zase lagit, co to tady mají. Tu budou někde miliony redstone, miliony TNTček, co sadím. To bude úplně šílené, co mi zdá. Op! Ne. To si ze mě děláte srandu. Si to neskočím, tak... Aj! Ne. Tak tohle asi bude zábavný díl, jak si já myslím sám. No, nevím, co vám ještě říkat. No, já to hraju na verzi 1.2.3, což je stará verze. Teďka už vyšla 1.3.2, nevím, kdy to budu dávat na net. Habadaba. Jsem si vybral asi hodně těžkou parkour mapu, pro vás ne, ale pro mě zkušeného parkouristu, jo. Habadaba. Hej! Parkourista to skočil a teďka nesmím spadnout. Jo. A ne! No. Co mám ještě tak říkat při tom, jak failuju tady. Tak. Jo!
tam je strop, tak proto mi to nejde, no. Tak hromada failů. Au. Možná, že tohle video dodělám 3 vlny. A už končím. Protože tohle to fakt nejde. Ty brdě. Co to? Op. Ty. Aj. Tak to je moc špatné tady tohleto. Už ani to neskočím. Nebylo by nejlepší, kdyby jsem to vymazal? Ne. Kde to já půjdu jak správný asasin. Asasinskou sklidovskou. Uj. Ty brdo. Po asasinsku nejde. Radši půjdu tak, normálně. Uvidím Eziovu ruku. Aj, tak. Ty brďo, si ze mě děláš srandu. Asi fakt u těch 3 vln skončím, protože já nemám nějak velké místo na disku a budou krátké díly, ale často se mi zdá, já mám dost času, doufám. Vážně musím doufat. Oj, já jsem se buk. Teďka nesmím spadnout. Co jsem to udělal? Už jsem v pořádku. Jak už tady to dlouho sakra jedu asi, no. Když to všechno přepočtem, tak asi hodně dlouho. No zase jsem se bugl, výborně. No. Vylezl jsem to. Hop. Ne, takže ještě jednou. Tahle část asi bude nudná, takže já ji asi ve videu zrychlím. Oj. Teďka mi možná uvidíte, jak budu běhat nad lidskou rychlostí, ale nebojte se, nespolkl jsem nějaké prášky, ale asi k tomu dojde. Nebo vyčoruju kostky a jak správně cigán a vezmu to. Já vlastně nemůžu ničit bloky, takže tu žlutou vlnu jsem asi brát neměl, co? Tak ale v té bedně byla jenom točka a věřím, ne? Tam nebyla žádná žlutá vlna. Ne, tam mám skákat rychlej. Takže já jsem takový začátečník Ezio. Já ani si nemůžu říkat Ezio. A jsem tu. Takže hop. Ne. To není nějak výborné. To vůbec není dobré. To se mi nelíbí. Teďka mě uvidíte, jak budu běhat asi nad lidskou rychlostí. A možná to bude teď, anebo někdy za chvíli. No. Asi jdu běhat na lidskou rychlostí. Tak čau. Jak kdyby jsem nemluvil, ale jsem tu, takže bez mluvení se líp asi soustředím. Ano, dobrý. Tak to je výborně. A ještě udělám asi jednu vlnu.
a už asi skončím, protože ta šedá vlna mi zabrala dost času. Já se musím zorientovat, kde vlastně to... Ano, tam byla žlutá vlna, tam to jsem zničil. Tady se nejde dostat. Já asi udělám, to je hnědá vlna, jestli budu dobře. To asi mám vylez tam nahoru, co? Jo, pojďme na puťa. Tak vylezem. Hop. Oj, zase se tu něco laguje. Tak necháme to načíst. Tak furt se to laguje. OK, v pohodě. A teďka tam asi skočí. No do prčíc. Jako já? Hajja! Tak nic. Čekaraka! Tak zase nic. Cornel! Ty vrďo, tak to jsem parkourista zkušený, oj, a nic. Tak, možná v téhle části by jsem to už ukončil. Tady doufám, že jo, zombie mám vypnuté. Hedža! Super, dobro maženo. Takže zase se mi to laguje, takže mě zajímá, co je kolem. To není 1.3.1, že jsem si dal na konci kreativ a rozbůral jsem to. Jasně, tam musím dávat vlastně shit, že? Už vím, jak se bude tenhle díl jmenovat, díl plný failů. Ano, já jsem to zase zmáčkl. Kdyby něco, tak napište mi komentář. Protože se už ten díl blíží ke konci. Když se vám video do prčic líbí, tak dejte like. A když nelíbí, tak dejte taky like. A když se vám hrozně nelíbí, tak dejte like. A kdo ještě nemá odběr, tak dejte odběr. Nedělám si srandu. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like, a jestli ne, tak dejte dislike. A za každý koment budu rád, i když bude nějaký rapa. Už mi to začíná unavovat. tam. Bylo by to veselější, kdyby jsme tu byli dva. Op, aj. No, tak už asi natáčím, nevím, 20-30 minut. Jen co se dostanu tam, anebo nedostanu, tak to ukončíme. Teďka mě možná taky uvidíte rychlého. A zkusím nemluvit. To jsem dal, jak jsem to nemluvil. Takže čau. Aj. Jo. Já to nesmím zabrat.
Ty brďo. Pěkné lagy. Takže creeper, jo. Tak creepery upřímně nemám rád. No jo, jasně, já tu mám času, já můžu padat jak chci. Tak nám hraje hezká hudba. Já mám jí zasnutou, tak co jsem to slyšel. Au. Já se dívám na hudbu a spadnu. Tak nic. Oj. Musím si nějak zpříjemnit náladu. Naprčic. Skoč! Skoč! Teďka to nedám. To musí dát to... Ne, radši ne. Stop. Co stalo? Aha. Jsem se lag, že vybuchnu TNTčko. Bedna a menší lagy. Jo, menší, větší lagy. Tak už máme 4 vlny, což je very good. Hrozně very good. Jupi! Tak tímhle bych už to ukončil. Uvidíme se u dalšího dílu. Stoj! Uvidíme se u dalšího dílu a to se vrhneme na zelenou, bílou a červenou. Teď musím najít ještě byt. Spíš spawn. Jako stel, tam je růžová, takže to bude někde tu. Takže tímhletím, kdy jsem se ukončil, bychom se mohli rozloučit. Podíváme se na televizi. Takže jestli se vám video líbilo, tak dejte prosím vás like a jestli ne, tak dislike a ještě byste mi mohli dát odběr. Takže dík.